Suchý kýl, rozmazlená. Všechny musím táhnout. A toto ještě moje věci. Můžeš mi dát moje věci do skřínky, děkuju. Tady máš od ní klíče. Jako kam si myslíš, že jdeš? Já jdu přece na záchod. Bože, ta je hrozná. To bych normálně zabila. Tak já to dám do skříně teda. Její věci do její skříně. A ona si dolů napsala miluju Luka, jo. Tak já jí to dám do skřínky. Tak už tam má věci a teďka já jdu do svojí. Se smajlíkem. Au. Co pak je ti? Dobrý den, paní učitelko. Nic není, ale ségra je na mě zla. To chápu, já vím, jak je rozmazlená. Paní učitelko, neposlouchejte ji, já nejsem rozmazlená. To taky vím, ale jsi rozmazlená. Ale nejsem, to mi věřte. Paní učitelko, je rozmazlená. No, věřím jí, protože už jsem tě dostkrát viděla, že ji chceš hodněkrát potrolit. Ale paní učitelko, ve třídě dámy nenosí brejle. Mám konec diskuze. A jako, kdo mě zvedne? Hele, dělej, pohni tím tvojím zadkem. Jo. Kole rychle. Jau. Kde je ta paní učitelka? A proč nemáme lavice? Řeknu jí to. No tak jí to řekni, proč nemáme lavice. Dobrý den, milí žáci. Dobrý den. Paní učitelko, chtěl jsem se vás zeptat. Ano, já vím, na co se mě chcete zeptat. Proč nemáme lavice? Lavice si prodali. Ale paní učitelko, jako proč? Prostě pičí kvoč. A teďka? Jsem sundala samozřejmě naše hodiny, jak třeba matematika, český jazyk. Nemáme dneska nic, takže si dělejte, co chcete. Děkuji za pochopení. Jdu za panem ředitelem. Ale víš, co jsem chtěla udělat? Ne, nechtěla jsem. Nevím, teda, promiň. Chtěla jsem potrolit moji milovanou sestřičku. A potřebuji pomoct. Nech si ty brýle radši. Tak jo. Dobrý? Dobrý. No a... Tak jdem potrolit. Jo. Žáci, moje ségra je pěkná blbka, furt žaluje a je na mě hnusná. Ta hnusačka, to je hrozná, blé, fuj. Juchu, odkopli jsme ji až na chodbu. Haha. Můžete domů, žáci? Konečně. Víc sestr nechávám. Dělej, pojď.
pokračování příště. Promiňte, že tohle bylo tak nějak krátký, ale mám málo místa v paměti. Tak čau.